tak čau, to lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tady s svým kámošem a budeme hrát Battle Royale a pokusíme se dát to ven. Vím si něco dobrýho k jídlu, něco dobrýho k pití a jdeme na to. Já jsem tu. Pojď, jdeme jo? Chceš tu hunting? Hunting rifle? No, tam se fajtěj. Mám na tebe otázku, chceš počkej, tu Jej. legendárku? No, mám fakt dobrý hud. Já mám 2 legendární zbraně a 1 epickou. Nebo 2, když počítáme katanu. Počkej. Jdu za tebou. Dobrý, já tady pušu autáky. Ty tak pušuj, ale dávej bacha. 15. Že nikdy neví, jestli to jsou náťáci nebo jo, nebo ne, nebo... No jako není to úplně špatný borec. Dead? Já kdybych vystřelil o sekundu dřív, tak ho mám. Ale byl to tvůj kill. Dám si biga. Ještě tudy jelo auto. Já půjdu nahoru, co ty na to. A teď by mi někdo dal mongálovku. Tam jsou. Tam jsou, nemáci. Jo. Ojoj, dobrý. Jdu mu záda. Dát. Doráž. Teda toho svýho kámoše. Tady někde musí být. Já bych udělal pas na blbačky a počkal bych tady, až se bude pro tu kartu tam. No i tak už nerebootne tačka, podle mě. 23 lidí je. Pojď, já bych šel do tamto lokace. Já chci, aby mi padla nějaká katana, bo já potřebuji být rychlejší. Já mám katanu, no. Já občas kontroluji záda, tak možná jsem tak moc pomalý. Já nekontroluji, když mě někdo hitne, tak po něm půjdu. Okay, jdu na kopec. Jo, za kopcem se fajtí. Počkat, pomoc. Já jsem se bugl, nebej. Pohoda? Na kopci, kdyby se takhle byl na kopci. To se docela rychle rozbíjí. Jo, tady na mostě. Já už to vidím. Dostal dát. Vidím prostě. Já nemám žádný kill, totiž. Protože já jsem extrémně pomalý, já než tam dojdu, tak ty vyfajtíš minimálně. Dá, teď 3 lidi jsem zabil. Dobře. 15 kg, dobrý. Já se jdu zipline. Já to mám pinku nepotřebuji, jestli nevím. Já jdu tudy a Jdem na toho. Na ten ostrov. Abych tam šel, bych potřeboval auto nebo tam. ok, můžem. Já teď jdu. Tam máš shockwave nahoře. Tohle je docela dobrý movement. Tady máš další shockwave. Já si nechám radši ten můj luk. Ale.
Já nikoho nevidím zatím. Jsou někde animáci? No, nikoho nevidím. Jdu k ostrovu. Si budu otevřít Česko, jestli tam bude katana, tak budu fakt rád. Tam mám katanu, co už moc nemám. 500 metrů ještě ode mě ostrov. 21%. Týpek, 40 má jedno, Takže to bude. dát. Další po mně jde. Já jdu na ten ostrov, co ty? No a tam ještě nejsem. 2 jsem zabil teď. Mám auto. Kde Mám jsou? auto základní. On a skvěle, ještě takhle pickaxe. Ještě jeden. Uj, auto. Počkej, ještě jeden, dát. 20 kg jsem hitnul. Hej, dám 25 kg. Jdu to zkusit. 22 kg mám. 25. To sedí. Jeď. A já jdu k tomu ostrovu. Jo, tam se fajtí. Pojď. Jo, tak to bude asi i nejlepší. Počkej. A bez toho auta tam jdeš? Zabíjám si medailonek a kapanu. Ne, já si beru medaile. Tak si vám medailon. Prvně zabijem ty cápky, jo? Jeden má jedno, dead. Dobrý, oba jsem zabil. 1 kill Jo, mi chybí, ale ty jsi mě ho vyžral. to je. A mám vždycky tohle. Dobrý, pojď ho zabít. Au. Já už mám dost HP ještě, ale Dám mu samý Dostal 50. jo, vajs. To není pěkně. Počkej, nic neber. Já Beru si vezmu- medaile na to. Já si vezmu, ne, já chci, Co? já jsem chtěl tam, jak se to jmenuje. Tu mytiku zněl, co padá, já si ji umím celkem. Já bych ti dal za to jinou, tu honstu. Ok, tak pojď. Konečně mám tu mytickou katanu. No. A Betoranu. Ah. Tak, skvělé. Ona už nemá jakože moc dobrá ability, ale nevadí. Pojď do zóny. Když tak říkej, kde jsou enemy. Se editu. Tady jsou. Počkej. A už natáčíš, jo? Co? Natáčíš už? Už dávno. Kámo! 28. Tak já jsem mu dal úplně aimbot, týpkovi. Já jsem mu dal na motorce za 100, dead? Já jsem mu dal 28. Auto. Přežiješ? To mě třesk. Už tam není. Vidíš? On mě chce třesk. 100 v autě? Dead? Co? On mě úplně vyspamoval. Báka, je to spamovač.
Okay. Nebo už není. A teď nemůžu umřít. Měl miníčka, teď je dobrý. Co mám z toho shotgunu? Poslední týpek. Mám za to. Pojď ke mně, ty krysa. Teď on se tebou vyhýlil, snad ti to nevadí. Ují, Ano, ano. a svítně. Ale hýluj někoho jiného mikrofon. Že? Si myslíš? To vůbec. Asi v Seaportu nebude. Jo, mám ho. Ej, lidi. To je, já jsem se... Vyhráli jsme. U mě úplně tahal, myslím. Když se vám teď to video líbilo, dejte like a odběr a Ještě vás čus. pomůžu, že já